Zdravíme vás. Rádi bychom vás přivítali u dnešního bushcraftu. A hned ze začátku bych začal netradičně, a to příběhem. Víte, jsme nedaleko od místa, které jsme procházeli v létě, a možná si říkáte proč. To je dobrá otázka. Víte, chtěli jsme zde natáčet díl Poznáváme Česka. Vyrazili jsme sem na průzkum, ale zjistili jsme, že tato lokace není dostatečně obsáhlá, proto aby jsme z ní vytvořili samostatný díl nebo ji zakomponovali do série okolí tohoto místa. Přesně tak. Rozhodně této cesty nelitujeme, protože díky ní jsme našli docela pěknou lokaci a myslím si, že i vám se bude líbit, kam dneska míříme. Možná bych podotkl, že ta lokace má své kouzlo, možná, že je i kouzelná svým způsobem. A my vás teď nebudeme napínat a jdeme na toto místo. Vy si udělejte něco teplého k pití a užijte si naši cestu. Já si osobně myslím, že už to tady někde musí být, ne? Já si myslím, že jsme šli tamhle přes ten vál posledně a pak tam někde bude cesta. Máš pravdu, jsou tu dvě, pojď. Jo. Jo, měl jsi pravdu. Už vidím hladinu. Jo. Tak jdeme. Jdeme. No, tak jsme tady. Našli jsme to a podzim už se trošku začíná projevovat. Jo, je to takový chladnější než v létě. A má takový pěkný nádech tady. No, holce na tom kameni neusmažíme. Ale člověče, mlha nad tou vodní hladinou by byla hezká. Jo. Nemůžeme mít všechno, mlha byla loni na podzim. Jo. To je pravda. Až nám to příjemný nebylo. No se vlhkost dostane i tam, kam si myslíš, že se nedostane. Tak jsme dorazili na naše místečko. Je tu teda trošičku chladněji než při naší poslední návštěvě, ale to máme v plánu vyřešit. Máme totiž tady takové malé ohnišťátko, ve kterém se Jakub pokusí rozdělat oheň. On z minulého podzimu má bohaté zkušenosti, takže to pro něj bude hračka. No, doufejme. A k čemu teda ten oheň? Bude primárně dneska sloužit k tomu, aby jsme se zahřáli a nějakým způsobem zabavili, měli hezkou atmosféru, ale na vaření bude 100% lepší pilonový vařič, co jsme vzali s sebou. Už jenom z důvodu, že nedokážu si představit, že bychom tady na tom skalním sporáku, či co to je, vymysleli ještě nějaký systém na zavěšení vařiče a vaření. No, připomíná mi to ještě tu věc, že bude problém se dřevem. Ano, jsme přece jenom, jak jste si mohli všimnout, jsme v lomu a moc dřeva tu není, moc suchého dřeva. No. Ani toho kamene tady ironicky moc není, ale... No, to je taky pravda, no. Člověk si chtěl hodit a... No, co tím chceme říct, že musíme sehnat dřevo na ten oheň, což bude první na naší agendě věcí, co máme v plánu. Tak. My se vydáme do lesa, seženeme dřevo a pak se zase ozveme u rozdělávání ohně.
Snad se mu to povede rychle. No a vám, pokud se naše série Bushcraftu vám líbí, můžete nás podpořit palcem nahoru, odběrem anebo sdílením mezi vaše známé a přátele. Nám to moc pomůže, potěší nás to a podpoříte nás v tom, co nás baví. Budeme moc rádi, když budete sdílet a připojte se trošičku do naší komunity tímhle. Když už jsme byli u toho ohně, tak jsem mě připomněl jednu věc. Co teda budeme jíst, protože jsem viděl jenom drobné ingredience, ale nic pořádného, výživného, no? No přece si něco ulovíme, že to nemůže být tak těžký, ne? Ulovíme. Se předveď. Nevřiš to dřevo. Já budu ten sběrač, co přinese dříví a ty zatím budeš lovit. Ne, to lovit budeme společně, přece bych tě nevynechal. Tak, dřevo na ohni jsme donesli, mě už trošku vyhládlo, takže by mě teda zajímalo, co teda budeme mít pořádného k tomu obědu. No neboj se, mám plán a ten plán zahrnuje, že zvěř přijde k nám. Přímo pod nás. To je možný, jelikož jediná zvěř, kterou bych řekl, že se v tomto okolí vyskytuje, seš ty. A vidíš ten dlouhý klacek, co jsme přinesli z lesa? No tak, dobře, zase bych se úplně neuchyloval k násilí. Nějak se domluvíme, ne? Tak špatně na tom ještě nejsem teda, ale použijeme ho jako provizorní rybářský prut. Dobrá, zopakoval bych ti, kde se nacházíme. Jsme v zatopeném lomu. No, já jsem si všiml. Dobře. Vidíš tu nějakého rybáře? No, to jsme tady sami, tak co by tady dělal rybář? Tak jinak. Vážně chceš v zatopeném lomu lovit ryby? Já nechápu, čemu se divíš. Teď je to voda. A automaticky ve vodě žijou ryby. Dobře, tak se předvedeš. A já se budu těšit na tu rybičku. No vidíš, o to jde přece, ne? Jsem rád, že jsme došli souhlasu. Vy víte, o co mu jde? Ale musíme ten prut vyrobit. Musíme, jako v množným. Jako z toho klacku? Jo, tak dobře, já ti pomůžu, ale no... To snad nemyslí vážně. No, je pravda, že teda prut máš docela pěkný. hej? Ale... No... Hlavně prosím tě nezapomeň na to, že jsme na skále a tu cívku budeš potřebovat větší. Nepotřebuješ cívku. Podrž to normálně. Tam v životě jsi nerybařil, já taky ne. Všechno jednou poprvé. Jako já když to vidím, tak... Vázal jsem to sám, takže to musí držet. A udrží to i tu rybu. No co zjistíme, tak jako jestli tady bude nějaký žralok a bude se hodně rvát, tak asi ne, ale... Opakuju, jsem v zatopeném lomu. Já nevím, který ryby jsou v zatopeném lomu. Vypadám jak rybář? Připadám ti teďka jako rybář? Nepřipadá. No, tak se tě neptej na otázky, co by věděl jenom rybář. No, já vlastně uhledu nebudu. Jo. No, já jsem si dost Ty mi bramburky. věříš? Jo, aha. Víš? Takže si kropnu pěkně bramburky a budu se kochat jak... Jsem to nějak zamotalo.
Ale přece to vázal jenom ty, tak to musí přece. Teď právě proto. Počkej. No je pravda, že to teda máš dlouhý, no. Dík. Ty to neumíš držet. To bude tím. Ne, Ty počkej. vázat. Já umím vázat, to drží pohromadě. No to je pravda, no. Možná až moc dobře. Jestli jsem to neměl vázat náhodou, tak já. To tak uvážeš, až tady budem pohladu. Já tam mám ty bramburky, víš? Počkej, tady Já to je myslím, úplně nějak zapeklitý. Já si myslím, že ještě budeš rád, až nic nechytneš, že přijdeš za mnou na ty bramburky. A ty jsi strašně negativní poslední dobou. Negativní. Chci tě upozornit, že i když budu ještě víc hladový, že budu negativní ještě víc. To máš blbý, no. Co s tím teďka děláš? To snažím rozmotat, ale přijde mi, že to mám ještě víc zamotat. Co je pravda, že jsi jako nahazovalo vysé pěkně, to je pravda. No vidíš, ještě mi tady sebereš Říká profesi. klacek dobrý, ale zbytek nic moc, no. Doufám, že si užíváte timelapse. Možná, když jste otočil na kameru, že by to bylo efektivnější. To je pravda. Kdo to vázal? No takovej člověk, co velice Počkej, dobře umí. jo. Hlavně ti to stava nesjede z toho klacku. No. Takže už začínáš věřit, že tam bude ryba, jo? Ne, ale myslím ten úzel momentálně, co vážeš, aby ti nesjel z toho pěkného klacku. Víš co? No, tady máš, no, to. Tohle. Co ještě neviděl, viď? Takovýhle prut. Když už improvizovat, tak pořádně, ne? To zbastlíme. Mám ti to nahodit? Až já. A jsem ve vodě. Vidíš to? No, teď už jenom počkat. Pohodlně se usadit. No, to koukáš, co? No já si půjdu bokem, abych náhodou ty ryby nevyplašil, aby jsme nebyli v hladu. To běž. No mám ty bramburky. Oni vycejtějí lidi, co nevěří. Jo. No. Však to bude otázka času, než přijdeš za mnou s prosíkem, abych ti taky dal bramburku. A to je docela dobrý nápad. Vážně? Co? Teď minimálně lososa chci, ale. Ty jsi říkal, že jsme v zatopeném lomu. Lososa. I v lomu. Víš, že bude ještě s růžovým ocasem. A duhovým hřbetem. To už. Čekačka. A moc se nepředspí, ať potom jíš na oběd.
Jenom tak v meziřečí. No, O čem ten díl bude, když ty budeš hodinu šaškovat s prutem? no o tom, že jsme v lomu, že jo? A lovíme ryby. Nemám ty brambůrky. Nechceš taky? Ne. Ne, ty už měl, přesně tak. Josef? Tam asi něco je. Plechovka nebo bota. No já si fakt nedělám srandu. Já nejsem chycený o skálu. Tam něco je. No něco se tam pohlo, no, tak tam něco pěknýho hodí. Koukej, Josef. Tada! Je to dobré, ještě jsi při zdravým rozumu. Ach jo. Yeah. Chceš? Rybička. No, nechceš, to bude... Bylo blbý, kdyby spadal do vody. Vidíš to. Losos to není. Tak co, jaký jsi rybář? No dobře, no, vtípek to byl, dejme tomu, dobrý, no. Jeden by řekl, že jste to sežrali s navijákem. No, a to ti ten naviják na tom portu chybí, že? Kušuj. Kdo tady ulovil rybu? Já nebo ty? No. Vím, že já. No. No, výborně. To je v děku. Co? To je v děku. Ale to 1,5 hodiny dlouhý divadlo si mohl odpustit. Já, schválně, co se ti tu hodinu honilo hlavou? No, že odejdeš domů hladový, já mám tady své brambůrky a ty budeš o hladu. Jako... Tak, já ti oheň rozdělám, tak se o to tady starej, zkus to nepokazit a já, expert na ryby, budu něco vykouzlet. Tak ať je to k jídlu. Pokusím se. Musím uznat ale jednu věc. Expert na ryby není, ale oheň rozdělal na ideálním místě, jakož tady je trhlina a celou dobu je okysličovaný ze spodu, takže hoří úplně perfektně. Tomu musím nechat.
Tak ti teda pěkně děkuju, že jsi mi ulovil a uvařil, nebo no to úplně není uvaření, ale vajíčka se vařily dobře. No jde, nějaký vaření tam bylo. Každopádně, co tím Josef chce říct, kdybyste ho někdo nepochopil, už jsme dodělali, no pokusili jsme se o pomazánku, úplně pomazánka to není, protože jsme nechtěli riskovat nic s majolkou, protože přeci jenom tady není žádný sociální zařízení a nechtěli jsme kalit vody. Nejseš ty nějaký z hejčka? Já mám v lese víc než ty máš na chodí, no. Ale já jsem to chtěl. Máme uděláno a dáme vařit vodu na čaj a na kafe. A vy tady s náma ještě chvilku buďte, budou ještě nějaký hezký záběry. My se najíme a potom taky poklidíme a hlavně si užijte tyhle ty výhledy, protože už ho třeba víckrát neuvidíte. Přesně tak. Příští už budeme zase u nás doma na Forest Sideu. Už to může říkat Forest Side takhle. Tak, my se jdeme pustit do tady toho kotle, co nám Jakub udělal a... Je toho dost, jestli to sníme, budeme dobrý. Tak. Tak jo? No nic, jdem se do toho pustit. Máš hlad? Docela jo, člověče, já dám vařit vodu. Protože na kafe se těším ze všeho nejvíc. Nebojte se, vypadá to hůř, než to chutná. Jistota je sama o sobě velice krásná věc, ovšem doprovází komfort. A nenechte se tímto komfortem moc ovlivnit. Přece jen pouze když budete vyhledávat nekomfortní situace, tak paradoxně vaše jistota bude mnohem větší a pevnější.